Já jsem si tady se potom válet ještě, vole, říkám je zima prší, vole, vezmu si radši, vole, otevřený na tom. Okinka. Jo, Já pohodu. lasila, že jo. Já už asi vybil z baterky, co tu dobu celý blikáš, co? Myslím, že už to nenáš vejkneš, vole. Já ani to zvejkat nebudu. Stáhnem okno akorát. Domluvený s tím. Jakože vy jste chtěl jako na jedna to já, nebo jak? No, najet, ale asi to startovat nebudem. Necháme to až, to už radši nic, no. Necháme to až pro něho, no. Necháme to až... To pícneme do toho, to Slavková přepojil Jo? Takže do Slavková jedem. Už mě klíče? Asi budeme muset vyučtovat volant právě. No, tak... Jo, tak potřebuješ natočit kola, chápeš? Jo. Si stáhnu okno. Mám to teda zavřít asi, jo, že? Jo, zatím to zavři asi a nebo nevím, no, než to je jedno, nech to otevře, nech si podívat. Ještě podívám na ole, jak to tam máš. Jak no, ale? Kolik tam máš ole asi?